Víte, co by měl splňovat ideální byt pro mladou rodinu? Měl by být blízko přírody, v pěší vzdálenosti od metra, ve zrevitalizovaném domě, ani v přízemí, ani v posledním patře, měl by být s lodží, měl by být po rekonstrukci a vybavený, abyste se mohli rovnou nastěhovat. A já tu pro vás jeden přesně takový byt mám na prodej. Pojďte se podívat. Celý byt prošel před několika lety zdařilou rekonstrukcí. Koupelnové jádro je vyzděné, je tu dostatek místa i na pračku. Bonusem navíc je úložný prostor v komoře. Na příjemně velký obývací pokoj navazuje kuchyňský kout, kde bude radost vařit. Je totiž vybavený moderními vestavěnými spotřebiči. Prostřední pokoj může sloužit jako dětský nebo jako pracovna. Do prostorné ložnice se pohodlně vejdou i šatní skříně. Z tohoto pokoje je zároveň vstup na loďii, na které si můžete vypít třeba ranní kávu. A lokalita? Tak ta nemá chybu. Milíčovský lesopark s rybníky, ideální na procházky i výjížďky na kole, je pár minut pěšky. Na metro CH to budete mít taky pár kroků. Obchody, školy i školky jsou samozřejmostí. Bonusem navíc je poliklinika a knihovna. Jestli jste sportovně založeni, můžete si zajít zabruslit do nové ice arény, do fitka nebo na jógu. A kdybyste zatoužili po větších nákupech, návštěvě kina nebo wellness, OC Westfield Chodov je vzdálené jen 2 stanice metrem. Tak co? Mohl by tohle být váš nový domov? Jestli ano, stačí zavolat a ráda vás vezmu na prohlídku. Vaše makléřka z Jižního Města.